A ve studiu se mnou už jsou komentátoři. Jindřich Šídlo, Seznam zprávy. Dobrý večer ti přeju. Hezký večer. A Martin Šmarc, který je tady z domu. Vítej. Hezký večer tobě diváku. Jindro, Marian Jurečka nemá dobré dny, to se na tom asi shodneme. Týdny. Týdny dokonce celé. Ministr Kupka říká, že pro vládu je to vlastně ukončená věc, ukončená debata. Co pro zbytek světa? No, pro vládu je to asi ukončená věc v tom smyslu, že se tím teď nebude zabývat, že to jako vyřešila, kdo říct, úředně. No, není žádný návrh na odchod ministra nebo vicepremiéra a ministra Jurečky z vlády. To, jestli to je ukončená věc, se prostě pozná někdy později. Jo, to se pozná podle toho, jak na to budou reagovat voliči. Nevím, jestli vlastně to bude nějakým způsobem dopočítatelné, jako jak tahle ta věc ovlivní volební výsledek té koalice Spolu, ať už v těch evropských volbách nebo v těch volbách na podzim roku 2025, ale teda, že by to byl s nějakým být jimi, tím myslím politiky koalice Spolu s nějakým velkým klidem, tak to ne, protože to je prostě věc, která reputaci té koalice jako zásadně poškozuje. Oni si to lidi zapamatují, na tom se asi shodneme, máme zkušenosti, já to nemám spočítáno, ale každé to pivo v covidu, pan Primula, návštěva restaurace, všichni už si to budou vždycky pamatovat a v souvislosti s Marianem Jurečkou to pivo už by se i možná zapomnělo, kdyby nepřišla tahle blamáž. Já bych si, kdybys to teď nepřipomněla, tak já bych se na to vlastně už taky nespomněl. Tak jsem ti to připomněla. Já jenom mám takový dojem, že jako politikovi se může stát ledacos. Politik může být jako milován, může být nenáviděn. Jo? Nejhorší, co se vám může stát jako politikovi, že vypadáte směšně. A to teď Marian Jurečka vypadá a může si za to sám, ne kvůli tomu, že měl večírek, ale to, jak si nemohl jako vzpomenout, jestli teda v kolik přijel, v kolik se vrátil, pak ten tam v podstatě všichni odešli, když se vrátil z vlády, no a odešel v půl čtvrté. Jo. Nebo to, když tvrdí, že on jako člen bezpečnostní rady státu o tom nevěděl do půl sedmé, tak to byl poslední člověk v téhle zemi, kdo o tom nevěděl. Já mu to prostě nevěřím. Myslím, že mu to nevěří jako nikdo. Nevěří mu to ani jeho straničtí spolukolegové. A který závěr, že to byla špatná komunikace, není úplně přesné vyjádření toho, co to bylo. Ano, je to podle já na to samozřejmě nemám důkazy. Já jsem neviděl jako výpis jeho mobilního telefonu, ale myslím, že prostě neříká pravdu. A to je něco, co jako dojem tady prostě zůstane, i když Martin Kupka má pocit, že to je uzavřená věc. Martine, že podrží svého ministra a předsedu KDU ČSL, to se taky nějak očekávalo. Máš za to, že v té věci je i ta vládní koalice, teď nemyslím to, co my vidíme, slyšíme a čteme, ale uvnitř jednotná? Potvrdilo se to, co já jsem říkal tady už v pondělí ráno, že to, jak Jurečka říkal, teda, že rád funkci dispozice a odejde z funkce ministra, se nestane. A to z jednoho prostého důvodu, že on není pouze ministr a vicepremiér, ale je předseda strany. A já jsem říkal, to by ale musel odejít i z postu předsedy strany a to bylo daleko větší zemětřesení. A lidovci se prostě rozhodli, oni si před Vánocemi posunuli sjezd, který měl být v květnu, na říjen. To znamená, osud Jurečky se nebude psát teď. On se bude psát po těch volbách, jsou tři volby, uvidíme, jak on dopadne a to nebude jenom kvůli této aféře, to bude za celé jeho předsednictví. A buď prostě v těch třech volbách jsou evropské volby, jsou krajské volby a jsou senátní volby, buď uspěje a v říjnu obhájí, nebo padne špatně a pak prostě ho sundají. Je to úplně jednoduché, prostě lidovci nebyli připraveni v této chvíli řešit pozici nikoliv ministra a člena vlády, ale svého předsedy. To zemětřesení bylo daleko větší a já jsem říkal, že to neudělají v této chvíli a měl jsem pravdu. Oni mu to spočtou v říjnu, buď uspěje, neuspěje. Jestli se s ním tohle potáhne, nepotáhne, to uvidíme a účtování s Jurečkou bude v říjnu, ne nyní. Už jsem si to poznamenala. Jindro, pojďme si zaspekulovat o budoucnosti KDU ČSL. Teď se pohybuje v těch průzkumech 3,5%, optimističtější průzkumy. Jaký vývoj jim předpovídáš? Dneska jsem zaznamenala spekulace, že může zachránit jen sloučení s ODS. Já mám pocit, že minimálně pro ty příští volby v roce 2025 a proto taky vznikla ta koalice a proto ta koalice bude kandidovat v evropských volbách. Jo. Tak jako žádná jiná varianta než znovu opakování té koalice Spolu prostě neexistuje. Ale to nejenom pro lidovce, i to i pro TOP 09. Jako oni jsou samostatně z těch jako... Tak průzkumy právě teď vidí naši diváci v televizi. Já nevidím, ale... Ani já tam nevidím, ale víme, jak se zhruba pohybují oba dva. Ano, ano. To znamená, koalice Spolu je takový záchranný, taková Noemová archa.
No, ono je to jako pro všechny výhodné, protože zase na druhou stranu, ano, ty malé strany nedodávají mnoho, ale dodávají aspoň něco. Jo? A v tom roce 2021 to na poslední chvíli zaklaplo, jak kdyby tam každý z těch tří stran mohl doručit maximum, co tehdy jako bylo jako vůbec k dispozici. Jestli se to podaří zopakovat v roce 2025 z mnoha různých důvodů, to nevím. A ten volební výsledek se skládá jako z mnoha různých součtů. A jedním z těch součtů je, jak ty strany působí a to, že lidovci jako když se jim náhodou počítá, tedy, nebo když se počítá jejich popularita jako individuální strany, tak ta čísla jsou čím dál horší, jo, což jako ve svém důsledku nakonec ovlivňuje celou tu koalici Spolu. Takže jako každopádně ten vývoj není moc optimistický jako ani pro jednu tu entitu, ani pro Spolu, ani pro KDU. To se říká, Jindra, čím se to vlastně vysvětluješ? Ten Marian Jurečka je poměrně viditelný ministr, navíc sociální věci, ty dávky, za co ho všichni kritizujeme, jak rozdává, tak to je přeci jeho parketa. Proč ty voliče ztrácejí? Vybral si velice složitý rezort. Já si nemyslím, že ho dělá úplně špatně. Nicméně on na tom rezortu nemá čas řídit stranu, nemá čas řídit politiku strany. Ze začátku si vybral také dva špatné další ministry, nakonec ho donutil, jak tam dá silnější váhy, třeba Marka Výbrnou, který podle mě je těžká váha, takže on udělal nějaké personální chyby, tohle je důsledek. Pokud se týká toho slučování, no koalice Spolu je přece vyvrcholením těch integračních snah, které mimochodem začaly už za Topolánka a Kalouska, ale právě proto, jestli vědělo, že není možné ty dvě strany sloučit a že to nepůjde, tak Kalousek se založil TOP 09 a nakonec ty tři strany se sešly v té koalici, podle mě to správně. Nemůžete ty strany nutit jako na sílu se slučovat. CDU a CSU jsou taky dvě strany. Pro mě i jako pro pravicové voliče Spolu představují jakýsi ideál. Jestli se někdy dokáží sloučit, to já nevím. Ale ta volební koalice mně přijde v pořádku, jako je CDU CSU v Německu, tak my máme prostě ODS, KDU, ČSL, TOP 09. Otázka je, jak to bude pokračovat dál. Pro mě ten projekt je dobrý. Jiná otázka je, jestli ti lídři ho dokáží udržet a jestli bude takto silný. Ale pro mě v těch volbách to bylo přesně to, co já jsem požadoval. Oni vyhovili mě poptávce jako voliče. Jak to bude dál, se ukáže mimochodem i na tom, jak silný lídr je Jurečka, jak silný lídr je Fiala, jak silná lídrně je Pekarová Adama, jak to bude dál. Hezky to shrnul Martin. Poslyš, Jindro, dá se z toho, co se teď stalo Marianu Jurečkovi a nám všem potažmo s ním, vyvodit něco právě pro tu politickou kulturu, což bylo jedno ze zásadních sousloví, která používala a dál se na něj obrací vládní koalice, zvláště pak, když se jedná ve sněmovně? No, možná, že ano, možná, že stačí jako používat zdravý rozum. Jo. A je potřeba říct, že Marian Jurečka neporušil žádný zákon ani žádné nařízení. To je jako důležité říct. Ovšem ono občas v politice horší, když porušíte nějaké nepsané pravidlo nebo něco, co ta společnost tu chvíli vyžaduje, nějakou empatii, jak říkám, používání zdravého rozumu a pak si to ještě snažíte vysvětlit s prominutím, ale jako školák. Jako moje sedmiletá dcera občas má tendence takhle vysvětlovat některé svoje, řekněme, problémy, ale a už jako chápe, že to není úplně úspěšná taktika. Takže ano, pokud samozřejmě na jednu stranu můžeme říkat, podívejte se na politiky hnutí ANO, na Andreje Babiše a další, Andreje Babiše je to myslím speciální příklad, který byl mnohokrát usvědčen ze lži, z čisté lži, jo. Má jako vážné problémy se zákonem, jakkoliv nebyl odsouzen, ještě je nevinný, nicméně znovu stane před soudem. Jo. Nicméně právě proto si ta koalice Spolu v čele s jedním z těch lídrů Marianem Jurečkou napsala do programu nebo do toho svého, na ten svůj štít se napsal jako hodnoty slušnost. Vždycky, když začnete v té politice mávat slušností, tak vám velmi hrozí, že se to jednou obrátí proti vám a že ti vaši voliči na to budou prostě reagovat citlivěji, protože je to něco, co jste jim sami slíbili. Takže možná, že cynicky řečeno, neslibujte politikům, že budete voličům, že budete slušní. Velmi obtížně se to potom vyplňuje, ale jak jsem říkal na začátku, jako obecně platí, chovejte se normálně a použijte zdravý rozum, protože mám pocit, jako kdyby toho 21. prosince, by to byla pro všechny mimořádně složitá jako stresová situace, s kterou se člověk vyrovnával, jak uměl, ale s tím jako místo předseda vlády, předseda jedné z vládních stran a člen bezpečnostní rady státu by možná mohl mít ten rozum na takovém jaksi stupni, že by mu mohlo a mělo dojít v jeho funkci, co má a co nemá dělat.